Takže čau lidi, dejte lajkos, odběros a jdeme, dneska jsem tady našel hru s názvem Survive Overnight. A budeme se vlastně schovávat v obchodě a budou nás tam nahánět nějaký šílený vlastně zákazníci těch ty manažery prostě, ty manažeři. Tady si musíme najít tým. Jedu semka. Jdu tam dát menší počet. Minus. Tak. Kámo, já tam jsem sám. Tak nic. Po té uči nemá oblečení. Sakra. Co to je tady to? Penízky. Takže jdeme do obchodu. Kdybyste chtěli si se mnou zahrát, tak mi napište dolů do komentářů, jestli si chcete se mnou zahrát a já vám srdíčko a napíšu vám, že jestli mám čas a jestli si se mnou zahrát. Co to je tady to? To moc špatný. Co to je? Já si myslím, já se tu zase co tady? A tady! Já otočím se. Mluví se, no? Ne, tak si jedno stejně slyšte. Takže lidi spustili tam hodně máme čas. Ale myslím, že tohle je krátký video. Příští part 2 bude o tady těch zadních příkladech. Takže čau, loučím se s vámi a říkám to ironicky, tak mi věřte.